Tak samozřejmě osobně motivovaní byli olomoučtí prokurátoři. A to je mimochodem jedno ze skrytých kouzel těch odposlechů, že bylo zveřejněno pouze to, co se hodilo. Že já jsem byl pevně rozhodnutý z politiky odejít. Totálně nás dehonestovali soukromí. My jsme v podstatě byli popraveni. To je prostě uzavřená kapitola mého života. Petr Nečas, bývalý premiér, vítám vás u nás ve studiu, díky, že jste přišel. Děkuji za pozvání, hezký den. Vás soud zprostil dalších obvinění, tentokrát v kauze poslaneckých trafik. Vaši partnerku byla zprostěna taky dalších obvinění v tom vlastně pomalu té poslední větvi to celého případu velkého. Jak se cítíte vlastně? No, cítím se pořád stejně, protože tady vás jenom upravím, ne moji partnerku, ale manželku. No, manželku, tak. Cítím se pořád stejně, protože zaprvé je to nepravomocný rozsudek. Samozřejmě prokurátoři se na místě okamžitě odvolali, čili ten tlak a ta urputná snaha nás za každou cenu dostat pokud možno do vězení, ta tady pořád se trvává a pořád pokračuje vlastně dneska již 8. rokem. Ale ty vyhlídky asi nejsou úplně špatný, protože když jsme oslovovali právníky, kteří to nějak sledují, prostě i třeba z dálky, tak říkají, že ve chvíli, kdy panu státnímu zástupci Borgulovi vlastně soud rozbil tu žalobu. To není pan státní zástupce Borgula, ale pan státní zástupce Bajger. Bajger, já se pletu Borgulu a Bajgera. Já spíš používám v jejich případě termín prokurátor Bajger. To je podstatně jaksi výstižnější a neměli bychom mást veřejnosti, že tady jde o nezávislé státní zastupitelství. To je velmi podjatý postup a velmi osobně motivovaný, osobně zaujatý. Tady už vůbec nejde o právo a spravedlnost. Jde prostě o velice ostře osobně motivovaný postup těchto olomouckých prokurátorů. Každopádně právníci tvrdí, že už vlastně nemá šanci na úspěch před soudem. Já jsem se přesvědčil už několikrát, že v České republice je možné všechno z hlediska právního systému a justičního systému. Takže já jsem na to velmi opatrný. Samozřejmě je tady zdravý optimismus, přece jenom moje důvěra v soudy tady nějaká pořád ještě je, nicméně, jak jsem ji řekl, osobně motivovaní prokurátoři dokážou ještě roztočit leda z jaké kolečko a leda z jaký taneček, takže je třeba zůstat zdravě při zemi. I v souvislosti s tím rozhodnutím posledním se vedla debata, nebo se pořád vede debata, jestli ten váš pád, odchod z vlády, nebo celé té vlády tehdy v roce 2013, jestli to byl puč, nebo to nebyl puč. My třeba na Infu tvrdíme, že to byl puč. Jindřich Šídlo zase v reakci na ty komentáři tvrdí, že to puč nebyl, že to byl jako standardní případ a vy jste si ten pád tak nějak zasloužil. Jak vy to vnímáte, když budeme u toho vyhrazeného pojmenování? Tak já teď nebudu komentovat Jindřicha Šídla, který je mentálně postižen tím, že dlouhodobě pobýval v redakci Ekonomie, to je sama o sobě prostě psychiatrická diagnóza, takže je zbytečné to nějak rozpitvávat. Skutečností je, a já jsem to řekl veřejně, že to podle mého názoru buď byl, konec konců, že tohle to je již druhý rozsudek, kde bylo konstatováno, nejen, že jsme byli zproštěni viny, ale že se skutek vůbec nestal. Prostě nalezací soud už opět, podobně jako v kauze údajného úniku Bezpečnostní informační služby, řekl, že z naší strany se ten skutek vůbec nestal. To znamená, že je vykonstruovaný, vylhaný ze strany prokurátorů. Takže jestli chce někdo tvrdit, že jak si někdo má být odejden právem nebo neprávem za použití policejně prokurátorských metod zveřejňování odposlechů, nezákonných odposlechů, to chci zdůraznit a že si to tímto způsobem prostě ten člověk zasloužil, tak prosím, ale jak říkám, to mě nestojí za hlubší komentář. Vy jste poskytnul rozhovor Honzovi Hrbáčkovi z České justice poměrně nedávno, hodně obsáhlý rozhovor, hodně detailní. V souvislosti s tím pučem, nepučem se zkoumá, nebo novináři zkoumají, mluví o té motivaci, proč se ten puč vlastně stal, anebo měl stát, protože to pořád trošku chybí. Vy jste v tom rozhovoru naznačil, že
tehdy Robert Šlachta. Vy jste mu nabízel, vy jste chtěl po vás, aby se stal policej, chtěl po vás, aby se stal policejním prezidentem. A vy jste to odmítnul, aby se stal policejním prezidentem? Samozřejmě, ten člověk nemá na to, ani aby vedl vodní oddělení policie v Pohořelicích. A myslím si, že teď každým dnem a týdnem je to každému trošku rozumně uvažujícímu člověku zřetelnější a zřetelnější. Myslíte si, že to mohla být jenom osobní msta? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že je to složitější. Vždycky ty věci jsou komplexnější a věřím, že jednou to vše vyplne na vrch. Samozřejmě osobně motivovaní byli olomoučtí prokurátoři, protože moje vláda schválila návrh zákona o státním zastupitelství, které mimo jiné znamenalo zrušení olomouckého vrchního zastupitelství. Takže bohužel já jsem tady ještě možná udělal velkou chybu, že jsem měl tichou poštou vzkázat, že ten zákon za mé vlády nikdy schválen nebude, že zůstane až do konce volebního období, což bylo mé pevné rozhodnutí, zaparkován v poslanecké sněmovně. Čili to skutečné zrušení vrchního státního zastupitelství v Olomouci, že tím pádem nehrozí. Možná by bylo všechno jinak. A myslíte si, že i z pohledu toho olomouckého státního zastupitelství to mohlo být motivované jenom prostě tím zákonem? Jenom, jako jestli to je ta podstata. Mě, ptám se proto, že mapa se zásadně změnila po té věci. Já jsem měl poměrně důvěryhodné informace od lidí zevnitř soustavy státního zastupitelství dávno předtím, že Ivo Ištván, vzhledem k tomu, že byl odvolán vlastně vládou ODS, to byl ještě vládou Mirka Topolánka, ve které jsem byl já, tak to pro něj se stalo jakýmsi zlomem, ve kterém on začal úplně patologicky nenávidět ODS a chtěl se jí pomstit. To jsem dostal dávno předtím, tyhle ty informace z docela jako kdyby důvěryhodných zdrojů zemní soustavy státního zastupitelství, že se nechává i slyšet, že si to prostě nenechává pro sebe, že nám to takzvaně vrátí jako ODS, což také udělal. A to překreslení politické mapy, nemohlo tam být politické zadání? Nebo nemohl to být To bychom se teď pouštěli velice na tenké pole spekulací a konspiračních teorií, do kterých já se nepouštím a nechci pouštět. Nicméně několik nespochybnitelných fakt tady je. Fakt číslo jedna, že na tomto kroku Olomouckého vrchního státního zastupitelství někdo zatraceně politicky prodělal. Fakt číslo dvě, že na tom někdo zatraceně politicky vydělal. Někdo do ještě v červnu 2013 měl 2% preferencí. Fakt číslo tři je, že nespochybnitelně existovala dlouhodobá a poměrně intenzivní komunikace mezi tím, kdo na tom nespochybnitelně politicky vydělal a útvarem pro odhalování organizovaného zločinu, nebo jak já říkám, útvarem pro organizování odhalovaného zločinu, je podle mě správnější zkratka. A že tato komunikace prostě existovala přes konkrétního člověka, který se jmenoval Marek Foglar, byla dlouhodobá, systematická a všimněte si, že nikdo toto mé tvrzení, které jsem řekl již dříve, mimo jiné v tom rozhovoru s Janem Hrbáčkem, nespochybnil, protože není co spochybnit. Ale znovu říkám, to jsou tři nespochybnitelná fakta a zda z nich lze vyvodit něco dalšího. Já se opravdu nechci do tohohle pouštět. Nebo zda prostě někdo jenom využil situace, kterou vytvořil někdo jiný, v tomto případě orgány či ne, v trestním řízení. Zda měl třeba jenom nějakou informaci, že se něco stane, ale že za tou věcí nebyl. To samozřejmě jsou všechno možné varianty. Spíš se zeptám, aby jsme nezabrušovali úplně do detailů. Každopádně, kdo chce, může si ten rozhovor přečíst jak na České justici, tak na Infu. Já se ptám z toho osobního hlediska, je to možná trošku kýčovitá otázka, ale jak se vám vlastně změnil život? Chápu, že to naprosto, ale jak se nahlížíte na tu svou politickou kariéru zpětně? Jestli si třeba, ono to bude zní blbě, ale jestli litujete toho, že už nemůžete být v politice? Tak jak se mi změnil život, tak samozřejmě nebudu nalhávat, život se mi změnil dramaticky. To byl hal na druhou stranu. A to je mimochodem jedno ze skrytých kouzel těch odposlechů, že bylo zveřejněno pouze to, co se hodilo. Tak z toho jednoznačně plyne, že já jsem byl pevně rozhodnutý z politiky odejít. Chybilo pouze několik týdnů po tom zásahu, kdyby nebýt toho zásahu, kdybych oznámil, že v politice končím, že pouze dokončím řádně svůj mandát poslance a předsedy vlády do řádných voleb
na jaře roku 2014 a pak již znovu kandidovat nebudu a z politiky definitivně odejdu. Čili já jsem mentálně s tím byl vyrovnaný, mentálně jsem na to byl připravený, takže to v žádném případě nelituju, že jsem z politiky pryč a ani nemám jakékoliv ambice se do ní vracet, to je prostě uzavřená kapitola mého života, byl jsem v ní více než 20 let, čili nemám nějaké nutkání se tam vracet ani za žádných okolností. Na druhé straně nebudu nalhávat, že ty okolnosti, za kterých jsem byl z politiky víceméně odejden, tak ty ve mně samozřejmě nějakou stopu zanechaly a nebudu nalhávat, že to pro mě bylo z tohle pohledu nesmírně těžké, protože ani ne tak ten samotný odchod z politiky za těchto dramatických mediálních okolností, ale to, že vám to stáhne s sebou vlastně životního partnera, že snaha nás doslova do písmene zničit psychologicky, existenčně, sociálně. My jsme v podstatě byli popraveni. Řekl byste, že vám to zničilo život? To by bylo zase příliš silné, protože život není jenom práce. Nicméně my jsme společensky a profesně byli popraveni. Nebyli jsme popraveni fyzicky, ale minimálně v těchto dvou rovinách byli. Ten tlak neustále prostě setrvává. Totálně nás dehonestovali soukromí. Dneska každý, kdo má s prominutím v pozadí otvor v této zemi, tak je expert na vztah Petra Nečase a Jany Nečasové a dalekosáhle a velkohubě se k tomu vyjadřuje. Počínaje tedy státními orgány, justičními orgány, až po kde jakého kecáli v diskuzích pod články. Takže to samozřejmě jsou věci, které nebudu zastírat, jsou bolestivé a těžké. Takže to skutečností je, nicméně vstupu do politiky nelituju ani toho, co jsem v té politice dělal a dokázal, neumím se k tomu nějakým způsobem, jako kdyby znovu se v tom pitvát a hrabat. A jak říkám, z politiky jsem byl odhodlaný odejít. Byl jsem tak rozhodnutý konec konců, protože jsem věděl, že můj osobní život je s pokračováním politické dráhy neslučitelný za okolností, ve kterých jsem prostě tehdy byl, takže s tím problém nemám, že jsem z politiky pryč. Ještě se trošku maličko vrátím k té kauze, takzvané kauze poslaneckých trafik. To se týká celý řady lidí a řadě z nich to ten život v mých očích a asi v očích ostatních zničilo, přestože jako... To mimo vší pochybnost. O tom měli jako poměrně expertní zázemí, nebo prostě byli to experti. Jste s nima nějak v kontaktu? Bavíte se vlastně, vůbec jako komunikujete s těma lidmi? Nějakým způsobem jsme v kontaktu a já musím říct, že narazil ode mě, který jsem byl odhodlaný z té politiky odejít, tak Petr Tluchoř, Marek Schneider, Ivan Fuchsa, ale zřejmě i Roman Boček z té politiky odcházet nechtěl. Oni pouze ti tři první odešli z poslanecké sněmovny, nikoliv z politiky. A myslel jsem to Romana Bočka právě, který jako na to doplatil poměrně zásadně. Ano, samozřejmě, tak nebudu popírat. S Romanem Bočkem jsme, dneska by se dalo říci, i jako manželské páry, jsme prostě rodinní přátelé, přestože předtím jsme se příliš neznali, vykali jsme si. Dneska nás můžu označit za rodinné přátelé, jak já říkám, co Ivo Ištván spojí, ani pán Bůh nerozpojí. A tam míří ta moje otázka. Je čistě spekulativní, přestože nic se nasvědčuje tomu, že by to mělo dopadnout jinak. Když budete definitivně očištěni, protože poslední verdikty nejsou ještě pravomocné, budete hledat jakoby zadosti učení? Budete vlastně, chcete, tam je spousta otázek v tom roce 2003. Není to zase tak daleko, je to 7 let, to není zase tak dlouho. Budete hledat nějaké vyšetření, nějakou kompenzaci, nějakou, budete žádat nějaké odškodnění a podobně? Já teď budu velmi otevřený. Tady jsou pro mě dvě základní fakta. První, že tou klíčovou osobou, která je tímto skutečně nejvíc poškozena, tak je moje žena. Naprosto jednoznačně tam byla zdehonestována, zneuctěna takovým způsobem, jako snad nikdo v posledních 30 letech v této zemi. A naprosto nezaslouženě, naprosto lživě, naprosto nespravedlivě. To je první věc. A druhá věc, těmi věcmi, o kterých vymluvím, my se teď vůbec nezabýváme. Máme prostě úplně jiné starosti.
prostě nezabýváme se tím, nemyslíme na to. Teď máme před sebou nějaké prostě kauzy, nějaké konkrétní rozhodnutí, musíme řešit každodenní otázky života, platit složenky, účty, hypotéky, prostě celou řadu těchto věcí. Nemáme to, jako kdyby nemáme na růži husláno, řešíme složitou životní situaci, již vlastně osmým rokem, čili těmito věcmi se vůbec nezabýváme. A co vlastně děláte dneska? Protože vy jste vlastně pokračoval jako konzultant. Měl jsem vždycky pocit, že se vám trošku dařilo. Snažil jste se pomáhat podnikatelům, kteří chtěli proniknout v Číně. Vaše žena měla obchod, pokud se nepletu. Jak se vám vlastně daří po téhle stránce? Tak podnikám, přednáším na vysoké škole CEVRO, čili to, co bylo vlastně celou dobu, tak je pořád stejně. Pracuji jako konzultant a poradce pro různé klienty, takže samozřejmě se nějakým způsobem snažím a snad se mě i daří. Je to samozřejmě jako s každým, někdy se daří více, někdy méně. Teď asi nejsem zdaleka jediný, kdo se pohybuje ve světě podnikání a kdo cítí, že to koronavirové zastavení ekonomiky nejenom naší, ale v podstatě globální, že samozřejmě není bez dopadu, ale to, jak říkám, takových nás jsou desetitisíce, statisíce, takže není důvod se v tom nějak blížej pitvat. Ale jak říkám, prostě podnikám, je to věc, která mě nějakým způsobem baví, jsem svým pánem a to je pro mě důležité. Vy jste, zeptám se na to podnikání, který má spojitost s Čínou, vy jste vlastně byl premiérem, který se snažil prosazovat ty biznisové zájmy v zahraniční politice, jestli to takhle to vidím já. Což souviselo i s tím, že se zlepšily vztahy s Čínou a podobně, začalo tam pronikat víc českých podnikatelů. To byl jeden obrat, protože předtím to bylo úplně jinak samozřejmě. Teď přichází jakoby ten obrat vlastně do té éry předtím, než vy jste otočil tím kormidlem, tak teď se zase otočil kormidlem na druhou stranu. Jak to vlastně jako hodnotíte z hlediska biznisu a z hlediska politiky, protože vy jste byl u toho? Já jsem se velmi snažil, abychom otvírali skutečně trhy. A za situace, kdy více než 80% českého exportu jde do zemí Evropské unie, tak prostě je evidentní, že chcete-li, aby ten export dále rostl. Takže v podstatě v té dominantní exportní oblasti to již není možné. Tam je to prostě saturované. Prostě vyspělé trhy EU jsou saturované. Takže já jsem se systematicky snažil jít do mimounijních a mimoevropských oblastí s podporou naší ekonomiky a s podporou exportu. Takže z tohle pohledu mé zahraniční aktivity nebyly náhodné. 4 největší neevropští partneři, tak jsou Spojené státy americké, Čína, Indie a Izrael. Kdo se podívá na seznam mých velkých zahraničních aktivit, tak zjistí, že vlastně tam nějakým způsobem zapadalo. Já jsem v listopadu 2013 měl s velkou delegací podnikatelů odletět do Indie. Mluvil jsem o 4 největších mimoevropských partnerech, mimounijních partnerech, z hlediska je třeba ještě země bývalého Sovětského svazu v čele s Ruskou federací, čili jsem se snažil jako kdyby komplexně otvírat ty mimounijní trhy a tam otvírat prostor pro české firmy. To, co se teď děje kolem česko-čínské relace, tak je samozřejmě podle mého názoru hluboce nešťastné. Prostě česko-čínské ekonomické vztahy se staly obětí domácí politické šablovačky, která prostě nic pozitivního nepřinese a celé řadě firem přinese problémy. Já teď nemluvím o těch gigantech. Bezesporu Škodovka a Home Credit díky svým majitelům Volkswagenu a PPFC si s těmi problémy nějak poradí. Ale tady jsou desítky a stovky malých a středních českých firem, kterým se začalo dařit pronikat na ten vysoce náročný čínský trh. A popravdě řečeno, ty bez podpory jednak ze strany českého státu, jednak čínských orgánů, to mají velmi těžké, ne-li nemožné. A tyhle ty především malé a střední podniky, které ten biznis teprve vyvíjeli, které ho neměli rozběhlý, tak samozřejmě na to velice těžko doplácí, jenom proto, že tady si někdo prostě potřebuje udělat z konkrétních vztahů prostě předmět své politické agendy a upřímně řečeno, řada lidí to dělá jenom proto, aby se tak vymezila vůči panu prezidentu Zemanovi. Prostě když nemám rád Miloše Zemana, tak si kopnu do Číny. Velice jaksi primitivní a jednoduchá rovnice.
Není to, ale přece jenom i důsledek napětí, který je mezi Spojenými státy a Čínou? Nebo to samozřejmě, to se k tomu v poslední době přidalo. Spojené státy se ocitají historicky v naprosto unikátní situaci. Oni totiž, pokud pomineme období před rozpadem toho původního velkého britského impéria, které svou politickou, ekonomickou a vojenskou vahou byly vlastně od 19. století jedinými, kdo byl schopen nějak konkurovat Spojeným státům, především od konce 19. století, tak i v období studené války, v období toho největšího rozmachu sovětské ekonomiky po její industrializaci, tak hrubý domácí produkt Sovětského svazu v těch největších dobách dosáhl maximálně 50% hrubého domácího produktu Spojených států. Dneska Čína je na 80% hrubého domácího produktu Spojených států a během 10-15 let je s pravděpodobností hraničící s jistotou předstihne. Čili Spojené státy se najednou ocitají v úplně nové situaci, na kterou vůbec nejsou možná i mentálně připraveni. Čínská politika je prostě asertivní, oni jsou globální hráč, chtějí jim být a vysílají jednoznačný vzkaz světu. My nejsme Burkina Faso, z 1,4 miliardou obyvatel atomovými raketami. My jsme dneska v podstatě i technologicky vyspělá ekonomika, která v celé řadě věcí prostě táhne tu globální ekonomiku a chtějí naleznout nějaké své místo. Zase to děje šťastně, nešťastně, vždy obratně, neobratně, to je otázka politické diskuze, ale skutečnosti, že z geopolitického a strategického hlediska tady vzniká nová situace, která tady prostě posledních 30 let po rozpadu bývalého Sovětského svazu prostě nebyla. Vzniká vlastně nová bipolární dualita globálního uspořádání. To je prostě realita. Nová studená válka. Svým způsobem ano, doufejme, že to zase tak nízké teploty té studenosti nebudou, že se najde nějaký modus operandi, protože konec konců, ale řekněme si otevřeně, i v době studené války prostě ten západní svět nějakým způsobem prosperoval, šel dopředu a my pořád do toho západního světa patříme a chceme patřit, takže doufejme, že se z toho klasická studená válka nevyvine. Nicméně vzniká, jak jsem již řekl, ze strategického a geopolitického hlediska, nejenom v té oblasti politické a ekonomické, ale i vojenské, prostě nové reálné uspořádání, které se nějakým způsobem nastavuje. Jak v tomhle ohledu, s ohledem na ty česko-čínské vztahy, hodnotíte roli Miloše Zemana? Jak se vlastně vyvinul ten váš vztah? Protože v tom roce 2013 on si tam zval na hrad Ivo Ištvána a pak jsem měl pocit, že jako, řekl bych, nebyl jste úplně jeho oblíbencem v té době. A měl jsem pocit, že teď už jste jako byl jeho větším oblíbencem, nebo že mezi váma probíhá nějaká komunikace. Jak se vlastně vyvinul ten váš vztah za tu dobu? S tím, jako já se čistě mě to zajímá i jako z hlediska politiky, jako Miloše Zemana, jako hegemona do určité míry české politiky. My se známe osobně od poloviny 90. let a především nějaká naše spolupráce a vzájemná znalost nastala v situaci, kdy Miloš Zeman byl předsedou vlády v letech 98 až 2002 a já jsem v tom období byl předsedou výboru pro obranu a bezpečnost poslanecké sněmovny. A v té době se odehrály některé klíčové kroky typu vstupu České republiky do Severoatlantické aliance, typu přechodu k plně profesionální armádě a podobně. Čili tam nás to vedlo k nějakému vzájemnému dialogu, čili známe se od té doby. Myslím si, že dlouhodobě mezi námi fungoval nějaký elementární vztah vzájemného respektu, přestože politicky jsme patřili každý úplně někam jinam a tam, jak si to politické soupeření vždycky nějakým způsobem bylo samozřejmě. Miloš Zeman patřil vždycky do té kategorie těch, jako kdyby těch největších politických postav polistopadového vývoje společně s Václavem Havlem a Václavem Klausem. Prostě tato trojice vyčnívala a vyčnívá nad zbytkem politické scény. To je úplně stejné, jako když vezmete první republiku, tak musíte říct, že trojice Masaryk, Beneš a Švehla vyvyšovala, možná není ten správný termín, ale prostě vyčnívala nad zbytkem československé politické scény těch let, tak tady se něco podobného zopakovalo. To, že pan prezident Zeman někdy v létě 2013 nějakým způsobem komunikoval s těmi státními zástupci, on také o několik let později řekl, že byl oklamán.
Ivo Ištvánem, takže dokonce se omluvil za ten postup, takže... A omluvil se vám osobně? Omluvil se mě... A vaší manželce? Tak on se neměl proč omlouvat jako kdyby osobně, on ve smyslu, on nám jako kdyby nic neudělal, on pouze se omluvil za to, že vlastně se nechal oklamat, nechal se obelhat Ivo Ištvánem a to udělal a to je, myslím, jako kdyby férové jednání a já si ho za to vážím. To, že mi politicky spolu, protože já už nejsem aktivní politik, já jsem prostě, sice jsem člen ODS, ale řadový člen ODS a on je nadále ve vysoké politické funkci, že máme na řadu věcí zřejmě rozdílné názory, to, nebo diametrálně někdy rozdílné názory, to je pravda. Nicméně v mnoha ohledech, jak jsem již řekl, ke mně se po tu dobu, co my se známe, tak v podstatě choval vždycky férově a myslím si, že to bylo vzájemné, že já jsem se choval férově k němu. Vy jste sám říkal, že jste člen ODS stále. Jak? Protože vždycky ve spojitosti s vámi se hodnotí zejména minulost, ale už se vás málo kdo ptá na současnost. Jak hodnotíte dnešní ODS? Spíš ve smyslu s celkovým pohledem na politickou situaci. Jak jste spokojen jako člen ODS se současnou politickou situací? Tady musím zdůraznit, že když jsem končil jako předseda ODS, tak jsem také řekl, že chci být první bývalý předseda ODS, který svým nástupcům nebude okopávat kotníky. Takže toho se poměrně důsledně držím. Členům vedení ODS i jak užšího, tak širšího, držím palce v jejich politické činnosti a pokud něco mám, tak já to nechávám jako kdyby na vyříkání na vnitrostranické půdě, nevidím důvod, proč to ventilovat veřejně, takže jim držím palce. Já spíš myslím, kde jako vidíte tu šanci ODS současnosti, nebo nemusíme hodnotit Petra Fialu ani nikoho jiného, ale ta dnešní doba je poměrně rozbitá, tradiční politické strany úplně se jim nedaří. Objevuje se spousta nových fenoménů, třeba zejména na západě, který asi ve střední Evropě zatím nemají takovou popularitu, protože už jsme se s nima setkali v minulosti. Jak vlastně nahlížíte jako na tu ideologii v podstatě, na tu šanci, kde vlastně dneska leží ta šance tradiční politické pravicové strany, konzervativní strany? Já jsem přesvědčen, že není důvod zavrhovat ten tradiční koncept demokratického parlamentního systému založených na soutěži demokratických politických stran, demokratických ve smyslu, že mají procesy vnitřní mechanismy, že je tam vnitřní pluralita, vnitřní konkurence, že lidé jsou skutečně voleni do svých funkcí, že nezmizela doba, kdy je tady pořád klíčovým, podle mého názoru, střet pravicového pohledu na svět a levicového pohledu. Ten pravicový by mohl stručně definovat dvěma větami jako ekonomicky liberální a politicky konzervativní, jako převažující model. To, že současná doba je prostě jiná, že se změnila. Ano, to je pravda. Já také, ale musím říct, že se politikou již, já se o ní zajímám, ale nezabývám se jí natolik hluboce, abych si dovolil dávat veřejně rady někomu, kdo skutečně je v tom ponořený 365 dní v roce a 24 hodin denně. Mě to spíš zajímá právě pohledem Petra Nečase občana, nikoliv ani tak jako bývalého politika. Já to řeknu takto. Jaká je podle vás vlastně současná vláda? Vy jste mluvil, že to je pořád střed o pravicové a levicové politiky. Ne, že k tomu dříve, nebo že není důvod, aby to bylo zavrhováno, že se podle mého názoru k tomu ta politika dříve nebo později vrátí. To, že teď je jinde, to je prostě realita, ale já věřím, že se to zase vrátí do těch správných kolejí, na tu správnou železnici, kterou to má prostě slyšet. Já také velmi otevřeně řeknu, že já současnému politickému mediálnímu prostředí ani příliš nerozumím a úplně otevřeně řečeno ani příliš rozumět nechci. Je to prostě jiná sportovní disciplína. Já jsem, když bych použil takového přirovnání, tak za nás to byl fotbal. Je to taky fotbal, ale to, čemu se v Evropě říká americký fotbal. To znamená, je tam míč, je tam na každé straně 11 hráčů, ale,
A je tam hřiště zhruba fotbalových rozměrů, ale je to úplně jiná disciplína. Míč je šišatý, hraje se tam rukou, můžete to druhého srazit na zem. Je to prostě jiná sportovní disciplína, která se mi jako kdyby příliš nelíbí. A je to prostě realita. Já vám děkuju za návštěvu a přeju hodně štěstí. Děkuji za pozvání, hezký den. Děkuji.